hlave, ale dotaze hlupy nevedia sa chovať. Každý víkend znova, aj po rokoch stále máme esa v rukáve. Ještě o jednu tu, vole. Tak říkáš tady, ty debile. Pojď se. Nebavíš mě. Bože, říkám tady, myslím tam. Máška ti volá. Honzo? No? Dobrý ďumpo. Zítra ráno budu v Nesovicích. Jo, já tam budu od rána až do neděle do rána. Jedeme do rána. Dnes Jo? jedem do rána. Žijeme non-stop. Žádný stres, zábava. Začneme vodkou. Jo, já A nebudu ty určitě. no v klubu. Rovná se top show. A moc co tě baví. Jo, asi jo. Zaspívej, oh. Já nemůžu telefonovat, řídím, dar. Aha, blinker na druhé straně. Debile, pusně to. Já jsem viděl, že zapnul blinker a dobil jsem tam stěrače, vole, máš posraný auto. To zjistili se, jestli jde David. Na sersi, vole, jo. Já jsem neřekl nasraný v autě, vole, jsem řekl posraný auto.